A nyní se vám představí naše závodní skupina, tak prosím si to připravte. A než si to děti připraví, tak bych vás ráda pozvala v létě na léto. Pořádáme taneční tábor pro děti od 6 let, kde zažijí spoustu zábavy, protože je pro ně připravená celotáborová hra. Zároveň budou mít několik lekcí tance denně, takže to opravdu posune o kus, o velký kus dál. A my už se na to strašně moc těšíme, máme už jenom posledních pár volných místeček. Takže kdo ještě není přihlášený a rád by s námi jel, tak vyplňte přihlášku co nejdříve. Přihlášky jsou sehnány jak tady u vchodu, tak na internetu ke stažení. Takže na nic nečekejte, opravdu posledních pár místeček zbývá a my už se na to moc těšíme. Závodní choreografie s názvem Jak strašák k nové práci přišel. Jsou to děti, které spolu tancují teprve prvním rokem, takže se spolu zžívají, ale už mají za sebou spoustu úspěchů, například třetí místo na soutěži Děti v akci. A čekají nás další soutěže, například zítra HDC Cup, takže nám držte palce. Tak, můžeme. Jak strašák k nové práci přišel. Na zimu vyprodám kravku a na jaře už nezasedím.